Tak ještě jednou tedy, já se jmenuji Pavel Bašta, ve sdružení CZNIK mám na starosti jak provoz a rozvoj národního bezpečnostního týmu CIRCZ, tak také vlastně interní bezpečnost. Dnes tady budu povídat o projektu, o kterém už jsme tady v minulosti hovořili, konkrétně kolega Robert Šefer, který ho má na starosti vlastně z hlediska nějakého vývoje a návrhu a tak dále. Já se tady dnes budu teda, prezentovat nějaké první výstupy vlastně z nějakého testovacího provozu, takže ten název není úplně přesný, mělo by se to spíš jmenovat praktické výstupy z testovacího provozu proky nebo podobně. Proč jsme vlastně k tomuhle, nebo co ten systém obnáší, proč jsme k němu přistoupili, naší motivací, nebo důvodem bylo to, že na internetu je poměrně velké množství zdrojů o bezpečnostních incidentech, pocházejí ať už z nějakých třeba honeypotů, mohou pocházet z různých síťových zařízení, z firewallu, které logují nějaké útoky a podobně. Nakonec právě projekt Turis je jedním z těch významných zdrojů tady těch informací. Zároveň co tam třeba můžeme najít na internetu informace o nějakých CNC serverech a tak dále. Těch databází je velké množství a jako ta naše myšlenka byla taková, že je škoda všechny ty informace nechat jen tak ležet, že by bylo fajn poslat těm správcům v těch koncových sítích nějakou informaci o tom, že tedy mají problém, že v té síti dochází k nějakým útokům, ať už skenování, nebo naopak, že v nich leží nějaký CNC server a podobně. Takže my jsme vlastně se rozhodli, že tohle by měla být jakoby ta funkcionalita toho. Zároveň jsme získali ještě přístup vlastně, nebo měli bychom v brzké době bychom to měli zprovoznit přístup vlastně k informacím velice jakoby relevantním přímo o klientech CNC serverů, který se připojují na singulovaný CNC servery vlastně různých botnetů v Americe. Takže i tyhle ty data tam budeme mít a chtěli bychom vlastně ty informace potom dál rozesílat do těch koncových sítí, to znamená tak, aby ty administrátoři se o tom dozvěděli. No a druhá věc, která potom jakoby přišla zároveň tady s tím, že jsme si uvědomili, že už budeme ty data stahovat, takže by bylo fajn si je někde uložit. Za prvý, aby se měli nějakou historii k těm jednotným IP adresám, mohli se třeba podívat, jestli se na ní ty problémy neopakují a podobně, jestli vyloženě třeba není zneužívána tím jejím držitelem. Za druhé, proto že nám to může umožnit dělat nějaké analýzy nad těmi incidenty, vytipovat si tam právě ty věci, které by mohly být zajímavé a dál se jim nějak věnovat. Popíšu stručně, protože to tady zaznělo už na předchozích letech, tak popíšu jenom stručně ty části toho systému. Po nějakém výběru jsme zvolili jakoby tu část, která nám sbírá ty informace z těch různých zdrojů. Jsme zvolili vlastně Intel MQ. To je vlastně společný open source projekt evropských CIR týmů. Začali jsme do něj také přispívat. Vytvořili jsme tam například konektor pro graylist z Turisu. Takže vlastně ten je tam teďko taky těmi ostatními týmy využíván a de facto nám, jakoby on má výhodu takovou, že vlastně za první nám umožňuje snadno tvořit si vlastní moduly, je tam důraz na modularitu a je tam možné snadno jakoby přidávat další data, to znamená obohacovat nějakým způsobem ty informace, které už máme, o další věci, dostanu se tomu potom později, až budu mluvit o dalších plánech, co všechno tam chceme ještě vlastně přidat a zahrnout. Tak, to je jakoby ta jedna část, to Intel MQ. Ještě vlastně jenom zmíním, že problém je samozřejmě u těch zdrojů, těch dat v tom, že jsou velice různé. Máte jako různé formáty od nějakého CSVčka až po nějaké XML přes různé způsoby, jakýma jsou doručovány. To znamená, můžete si je stáhnout z nějaké webové stránky nebo vám třeba můžou přijít e-mailem. Takže to Intel MQ si s těmahle věcmi vlastně umí poradit a umí přes různý ty konektory ty data dostat. Tak, další teda potom jakoby ta část, která se stará o to upozorňování subjektům, aktuálně probíhá nějaký testovací režim, je tam zapojeno asi šest subjektů z České republiky. Každý týden vlastně jim chodí teď z nich, kteří tady jsou, případně musím tady říct, že tam je momentálně nějaký výpadek a pracujeme na jeho odstranění, takže pokud vám teďko nějaký čas nepřišel žádná informace, tak se nebojte, zase začnou chodit. Každopádně tohle tu část jsme si napsali sami, respektive kolega Edward Reiter, který tady mluvil před chvílí. A tahle část teda se stará o to rozesílání těch e-mailů. Je to jedna z těch částí, kam padají už jenom informace relevantní pro Českou republiku.
A potom vlastně kromě toho je ještě trvalé úložiště, kde se vlastně natural ukládají ty data získané z těch veřejných zdrojů. Jsou tam, je to vlastně postavené na zase projektech Elasticsearch a Kibana. Umožňují nám to vlastně ty data dlouhodobě uložit a provádět nad nimi nějaké jednoduché analytické funkce. Naším cílem ale je samozřejmě tohleto dál rozšířit, to znamená obohatit to vlastně o další funkcionality. My bychom se chtěli dostat do stavu, kdy ten analytik, za chvíli z toho vidíte nějaké screenshoty, kdy ten analytik prostě si tam klikne na jednu IP adresu, která ho zaujme, nebo prostě z nějakého důvodu uvidíte potom, z jakého třeba si vybere, že tady na tyhle IP adresy se podívá a v té chvíli on tam uvidí rovnou nějaké informace třeba z Passive DNS, což je vlastně takový systém, který jakoby vám říká informace o tom, nebo který ukládá informace o tom, o historii propojení IP adres a doménových jmén, takže vy se tam můžete podívat i zpětně, jaká doménová jména směřovala na nějakou IP adresu, nebo naopak, jak se nějaká doména stěhovala vlastně po různých IP adresách. Další věcí, která by se měla objevovat, by měly být data z Virus.Total.com, případně informace z našeho incident handlingu, to znamená z řešení incidentů, z nějakých IP reputačních systémů a tak dále. A to všechno by nám teda mělo, nebo nám umožňuje potom vyhledávat nějaké vztahy mezi těmi incidenty. Momentálně tam tyhle ty funkce přidáváme nebo plánujeme přidat, takže tam ještě nejsou, nicméně uvidíte sami, že to přidání těch věcí smysl dává. Takže teďko vlastně k tomu, jak ty, co nám to všechno, nebo co nám to může ukázat ten systém. Vlastně kolegyně Věra Mikušová teda tady před chvílí mluvila, tak tohle jakoby je její jakoby každodenní job, že prochází tady právě, jakoby vyhledává si, různě si jakoby logicky skládá ty informace o těch incidentech. Tohle je jeden z těch možných pohledů. Je to pohled, který říká, jak vypadalo, nebo který vlastně ukazuje, řekněme, nejproblematičtější IP adresy v České republice za posledních 30 dní. Každý ten barevný obdélníček reprezentuje jeden zdroj, ze kterého byla ta IP adresa nahlášena. Čím více vlastně jakoby těch různých zdrojů to IP adresu nahlásilo, tím více považujeme tu informaci za relevantní a předpokládáme, že tam teda k nějakému problému došlo. Kolegyně potom na základě tady, tak třeba tady těch informací právě těm držitelům těch jednotlivých IP adres nebo jejich provozovatelům vlastně zasílá informace teda o tom, že se vyskytly v několika zdrojích takovýchhle, nebo v několika databázích problematických IP adres a že by měli tedy provést kontrolu toho daného, té dané IP adresy nebo toho zařízení, které na ní je připojené. Tak tady potom můžete vidět třeba právě jedna z těch IP adres, které tam byly, tak potom, když se na ní kolegyně takhle podívá ve virustotal.com, tak vlastně může vidět, že tam byl pravděpodobně nějaký CNC server od Dridexu, od botnetu Dridex. My jsme si to tady u tohohle toho poskytovatele i ověřovali. On nám teda říkal, že opravdu tam nějaký server problematický byl, nicméně už bohužel neměli ty data, na který bychom se třeba mohli dál podívat. Tady ještě možná se vrátím jenom k těm, když jsem mluvil o těch různých zdrojích, tady tenhle ten světle modrý jsou vlastně informace, nebo je turist, jo? To znamená, to je tam, kde se ten turist potkal s těmi ostatními. Ukazuju to proto, že velice zajímavé je, že ve světovým měřítku, tohle to jsou IP adresy za posledních 30 dní, které byly problematické, které jakoby podle množství zdrojů, ze kterých byly nahlášeny jako problematické. A všimněte si, jak velice se tady u těch zahraničních IP adres ten turist potkává s tím zbytkem těch jednotlivých zdrojů o těch incidentech. Nevím, si úplně přesně vysvětlit, proč v tom světovým, nebo u těch celosvětových IP adres má takhle velikou úspěšnost oproti těm českým IP adresám. Se tím jsem o tom nějak jako nepřemýšlel, ale je to zajímavé, že tady teda opravdu je ten průnik s tím graylistem, který produkuje turist, opravdu veliký.
Tak, tady zase můžete vidět jednu z těch IP adres, která byla teda tady na tomto, tady v tomto balíku. A jak vidíte, myslím, že nikdo z vás by si asi neregistroval takovéhle domény jako aa2tv5zuu.info. To není jako doména, která by plnila tu svoji funkci nějakého něčeho, co má být intuitivní a co vás hned napadne, když slyšíte Škodovka Plzeň. Tak tohle si asi nikdo jen tak běžně nezaregistruje, takže už to jakoby je podezřelé, když jsou takové IP adresy, která na tam vyskákala, najdeme vlastně v tom passive DNS, že na ní směřovaly takovéhle vlastně domény. Tak tady ještě je ukázka toho, jak potom vypadají, když vlastně si ten analytik klikne na tu konkrétní IP adresu, tak může vidět ty jednotlivé záznamy, to vidíte v té horní části, tam je vlastně seznam těch zdrojů, které reportovaly tu, nebo respektive ty jednotlivé informace, které se stahovaly k té IP adrese. Dole potom zase tady pro tenhle konkrétní případ můžete vidět výpus z Virus Total. Tady to je zajímavé, sice ten malware samotný pochází někdy z roku 2014, nicméně zjevně je stále aktivní, občas se někde objeví. A na tom serveru, na té IP adrese běží vlastně IRC server. A když jsme se koukali na ten malware, ono si vlastně můžete prokliknout, podívat se, když si kliknete na ten hash, zase se dostanete k informacím o tom malware, tak druhý takový IRC server běží ve Švédsku a pravděpodobně někdo, kdo psal ten malware, tak tyhle ty dva servery využíval k nějaké komunikaci s tím svým malwarem. Ještě stále se zjevně objevuje občas někde, byť asi není úplně aktivní, protože občas nám tam právě v těch analýzách vyběhne tato IP adresa. Tak, tohle je zase jiný případ, zase bohužel jsme se k tomu nedostali, protože mi to teprve, jakoby je to nějak, je to měsíc zpátky, co vlastně nad tím kolegyně sedí a takhle jakoby se v tom šťourá a hledá tam teda něco, hledá tam vlastně ty vztahy mezi těmi incidenty a tak dále, takže nemám, jakoby, řešili jsme nějaké věci, které byly starší, tohle je jedna z nich, nicméně všimněte si, že ten malware, který jsme se vlastně přes tu IP adresu, na kterou nás to upozornilo, dostali, tak všechen hledal nějaký soubor file 56 GIF, bohužel teda už se nám ho nepodařilo z žádného z těch zdrojů získat, takže to je trošku škoda, ale teďko už se dostáváme do stádia, kdy se dostáváme k těm aktuálním incidentům, takže doufám, že budeme příště mít větší štěstí. Což je tady ta ukázka, tohle už je vlastně další CNC server Dridexu, aspoň podle toho adresáře, který se tam teda vyskytuje a podle té URL. Požádali jsme toho provozovatele toho serveru minulý týden v pátek, jestli by nám nemohl poslat obsah toho adresáře na nějakou další analýzu. Zatím se teda neozval, uvidíme, snad to nějak klapne a budeme mít zase nějaká zajímavá data na zkoumání. A tady zase další takový malware, ke kterému jsme se dostali díky těm IP adresám, který vlastně tady obsahuje tady jsou nějaké URL, které obsahují gate a vždycky nějaké číslo. Zatím jsme se ještě úplně nedobrali toho, k kterému malware tohleto patří, pokud k nějakému. Kromě těch náhledů, které jste tady viděli, je možný dělat i jiný pohledy. Tohle třeba pohled vlastně na nějaké nejrozšířenější malware v České republice podle těch zdrojů, které my čerpáme. Zrovna tak si můžete třeba nechat vylistovat seznam třeba řekněme podle sítí, to znamená, můžete vidět, ze kterých sítí se nejvíc útočilo nebo ve kterých sítích je nejvíce problémů, případně podle autonomních systémů a tak dále. Tak, tady ještě, samozřejmě my to neděláme jenom z těch důvodů, co jsem říkal, ale také pro ty tisíce děkovných dopisů, takže tady můžete některé z nich vidět. Myslím, že ty uživatelé to docela oceňují. V jednom případě jsme vlastně narazili i na virus, který tady řádil před týdnem a něco, kdy vlastně asi víte, že některý poskytovatelé bezdrátového připojení měli problémy se svými zařízeními. Docela hezké je tady, jak píše zákazník, že zákazník prověřoval počítače a na jednom našel 65 hrozeb, na dalším 3 a na posledním 1. To je přijde dost děsivý. A nejlepší na tom je, jak tam je zmínka, že o víkendu na to ještě bude řešit a bude na to pravděpodobně potřeba speciální nástroj. To asi jo. No. A jinak tam máme dva WordPressy, v těch dalších odpovědích a potom ještě docela hezká odpověď byla ta dolní. Dobrý den, zákazníka jsem dohledal s tím, že má zavirovaný počítač, víceméně souhlasil. To je taky taková jako pěkná odpověď. Takže
Takže takovéhle odpovědi ta potom kolegyně jako teda dostává to jsou ty děkovné dopisy. Tak, jaké máme další plány? Chtěli bychom, nebo to už vlastně dneska mám aktuálně informaci v mailu, že vlastně kolega Robert Šefr právě už testuje, už dostává nějaká ty data z toho botnet feed od GovCert, to jsou ty data z těch singhoulovaných serverů v Americe, takže to by mělo ještě víc jakoby nám umožnit zpřesnit ty analýzy. Chceme integrovat data vlastně z externích služeb, jak už jsem říkal, aby jsme to nemuseli takhle prohledávat ručně, ten virus Total a ten pasiv DNS a tak dále, to znamená, chceme to jakoby mít v tom jednom, aby se v tom vlastně tomu analytikovi dobře pracovalo, aby si klepnul na tu IP adresu a rovnou se mu k tomu dotahly ty další relevantní informace. Chtěli bychom tam třeba i nějaké informace z Shodanu. Další věc, kterou tam chceme přidat, je informace, aby jsme rovnou dokázali poznat, které z těch IP adres fungují jako nějaké exit nody Toru, aby jsme na nich vlastně zbytečně jakoby nestráceli čas a věděli, že tam je to vlastně jakoby součástí nebo předpokládanou věcí a že ten, kdo to provozuje, asi ví, jakože, že se takovýhle databázích bude vyskytovat. A teďko ještě jakoby nově připravujeme s kolegou Edwardem, chtěli bychom trošku otočit ještě tu logiku a z Shodanu si vyjet věci, jakoby zařízení, které nám přijdou zajímavé, jako třeba nějaké routery, jako ve stylu třeba všechny Asus routery v Čechách, nebo všechny TP-linky v Čechách a podobně, případně nějaké SCADA zařízení, nebo nějaké NAS síťové stanice, jako Synology a podobně, a ty naopak jakoby projet vždycky oproti tomu, co my vidíme v tom proky, aby jsme třeba dokázali říct, že tady na tom routeru třeba může být nějaký problém, upozornit i ty uživatele, že teda to jejich zařízení mohlo být třeba nějakým způsobem napadené. Tak a poslední plán, teda důležitý je, že bychom tenhle rok chtěli přenést ten systém na nějaký výkonnější hardware. Tak, to je všechno těm plánům. Ještě zmíním tedy, že ten náš systém proky, nebo respektive celý ten projekt byl podpořen ministerstvem vnitra v rámci programu bezpečnostního výzkumu. A ještě mi na závěr připadla taková milá povinnost představit vlastně nové logo Národního bezpečnostního týmu CIR.cz. Takže tady ho můžete vidět. To je nyní naše nové logo. A tím asi má přednáška končí. Já vám děkuji za pozornost a těším se na vaše dotazy.